Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil nový mod do hry Dota 2. Ano, je tomu opravdu tak, jsou tady Vánoce a to znamená spousta vánočních updateů do různých online her a Dota 2 není výjimkou. Tento mod se jmenuje Raid Night a jak vidíte tady dole vlevo, jedná se o něco naprosto jiného. Nehrajete 5 proti 5, ale hrajete pouze v 5 a vaším cílem je ničit nepřátelské vlny, abyste zkrátka a jednoduše dostali dostatečný počet duší a oživili krále. Zajímavostí je, že každý hráč, který hraje tento mod, přispěje svými nazbíranými dušemi do celkového půlu, když to řeknu takhle, a pomůžete oživit tohoto krále, ten se nakonec oživí a bude to naprosto úžasné. Já samozřejmě nyní si musím vybrat hrdinu. Hrdinové nejsou všichni, jsou pouze někteří, protože schopnosti byly někdy dost těžce modifikovány, takže já bych to viděl, že si vybereme si Traxu, proč sakra ne. A nyní si můžeme vybrat dokonce nějaké věci, takže si vybereme třeba, já mám tak ošklivé luky, až to hezké není a moc věcí nemám, abych se přiznal, abychom si mohli vybírat, takže se uspokojíme s tím, co tady mám. A poté se vrhneme rovnou do hry. Jde o to, že schopnosti v této hře, jsem jak říkal, jsou velice modifikované. Tak, jak můžete vidět, schopnosti u Traxy znamenají něco jiného, když jsou zvýrazněné zeleně. Což znamená, že tady zeleně napsáno, že jednotky zasažené jsou odraženy zpátky. Což znamená, že pokud já chci, aby moje jednotky byly odraženy zpátky prakticky na začátek, odkud přišly, tak budu maxovat tento skill. Dvojité V mi umožní střílet šípy v takovém krásném, když řeknu trojuhelníku, já zkrátka vystřelím a tady poletí celkem. Mám za to, že teďka 5 šípů, postupem času se to vylepšuje a letí dokonce dál. No a nyní si koupíme nějaké ty věci, abychom získali možnost ubránit tyto vlny. Takže, jak můžete vidět, jsou tady celkem 4 základny nepřátel, odkud přicházejí a vaším cílem je zabránit, aby se dostali zde a zabili vašeho krále. Vaším cílem je tedy pozbírat co nejvíce duší, neboli zabít co nejvíce nepřátel a nakonec získat odměnu za každé kolo. Samozřejmě odměny se dostávají i za nezničené věže, tudíž pokud se mi podaří ubránit tuto věž, na konci kola dostanu bonus za nezničenou věž. Samozřejmě věže se resetují do každého kola, takže to není, že kdybyste na začátku něco pokazili, tak dokonce se to s váma veze a prakticky jste úplně v háji. Takže nyní jsou to koboldi, to jsou velice jednodušší nepřátelé, zatím uvidíme, jak se nám to bude dařit. Já se budu snažit, abychom je zničili dost rychle. Jak můžete vidět, z každého mrtvého nepřítele vyletí jakási duše a taky je možnost, že z nich vypadne pytlík zlata. Pytlíky zlata vám dávají dočasný bonus, respektive dávají vám bonus k penězům, které získáte, což se hodí, protože víc peněz znamenají lepší věci a lepší věci znamenají lepší obrana. Já tady ještě počkám, podíváme se mezi na ostatní hráče. Jak můžete vidět, tady dokonce někdo nechává do sebe výborně aktivní hráč, to se mi líbí. Bude teda velká zábava. Tak a nyní přichází odsud. Dobrá, tedy já bych měl zabránit postup. Tak, použijeme moje 2 TV, což je moc dobrý skill. A jak můžete vidět vlevo nahoře, je tam progress bar, který vlastně ukazuje jednoduchou věc, a to je, kolik nepřátel už jsme zabili a kolik ještě zbývá. Tak, výborně. Problém je s pytlíky zlata, že bohužel po čase zmizí, takže pokud se dostanete do svízelné situace, kdy vás nepřátelé zatlačí dost daleko a vy nemůžete ty pytlíky vzít, tak je zkrátka nedostanete a oni zmizí, což není moc dobré vzhledem k tomu, že o zlato prakticky přijdete. Tak, já nyní se pokusím střílet tak, aby jsem zasáhl co nejvíce nepřátel. Tak. Tak. Z nepřátel nepadají pouze tyto pytlíky zlata, ale padají také různé věci, třeba na životy a na manu. Jak jsme mohli vidět, že už mám 3 salvy, na začátku jsem si kupoval pouze jednu. Což je fajn, protože věřte tomu nebo ne, a budete umírat a bude vás to hodně bolet. Takže já nyní, a tohle už jsou nepřátelé, kteří dokonce healujou a to není moc fajn, protože tím víc healujou, tím víc já je musím zranit a tohle není dobré, takže já se zkusím ošetřit. Zkusíme to nějakým způsobem ustřílet, že by neměl být zase tak velký problém. Tak ne, stříli do mě, salva v háji, nevadí. Takže dáme si knockback, ukážeme si vlastně, o co jde. Tak nyní nám zbývají poslední dvě vlny, vypadá to tak. A jdeme to celé zachránit, celou situaci. Já ukážu, jak to vypadá, když někoho odstřelíte, no tohle možná někoho zabije, tak já ho zkusím odstřelit, lehce se posunul dozadu, věřte tomu, když budete mít mnohem více obratnosti, tak to poté skáče hodně rychle a to se hodí. Takže, kolo hotovo, tady vidíme jakési shrnutí, kolik jsme nazbírali balíčku zlata a kolik nám chybí. Dva jsme nespozbírali a dva nám tedy chybí, tudíž já si koupím, já bych jel na kryty, protože kryty se budou hodit v pozdější fázi hry, takže si koupíme něco. Tady vidíme, kdo zabil nejvíce nepřátel, což znamená, že X je zase první, samozřejmě ten hrdina je moc fajn. A tady vidíte počet nazbíraných phantom fragmentů, což jsou jakési fragmenty, za které si na konci můžete koupit různé dárky. Jde o to, že čím dál se dostanete ve vlnách, tím větší odměna bude. Až se nakonec dostanete úplně nakonec, ochráníte tento oltář a dostanete obrovskou odměnu. Takže přichází kolo číslo 2, left 5 dead, neboli levá 5 mrtvá 4.
No a toto jsou mrtváci. Mrtváci jsou relativně jednodušší, jsou hrozně pomalí, což se hodí. Já jsem si teďka nekoupil botu, to jsem možná mohl. V každém případě mrtváci jsou nepříjemní v tom, když uvidíte většího mrtváka, který svítí zeleně a zabijete ho, tak on bouchne. A bouchne a něco jako boomer v Left 4 Dead, akorát že bouchne, odhodí vás, zraní vás a na jeho místě, kde on zemře, je taková kyselina, ve které byste definitivně neměli stát, jinak umřete, Svene. Tak, podíváme se na to, o co tady jde, tady to tím probíhá moc dobře, tady je runa, samozřejmě runy se objevují na dvou místech, zde nebo zde. Runy by bylo dobré si nechávat do těch nejsvízelnějších situací. Já tady půjdu pomoct nahoru a já vsadím se, že když dojdu nahoru, tak tady ze spoda začnou přicházet. Dobrou věcí na těch mrtvácích, kteří vybuchují, je to, že dokážou zranit i ostatní. Nejen vás, ale ostatní nepřátelé. Tak já se nyní pokusím zabít poblíž tohoto velkého pána. Výborně. Protože tento velký pán vyvolává nemrtvé. Jak můžeme vidět právě zde. A když jich je hodně, tak už to přestává být vtipné v mnoha ohledech. Já se pokusím střílet z boku, protože z boku budu mít velký záběr, když to řeknu takhle naprosto stupidně. Protože čím více jich zabiju ze strany, tím to bude lepší. Když střílím zepředu, tak střelím prakticky jen do dvou a plno šípů letí bokem. Že když mám možnost střílet někam jinam, tak je to nejvýhodnější, co já vlastně můžu udělat. Takže já se pokusím teď už zabít jen toho mrtváka, sice dostanu pořádný damage, ale už nebude vyvolávat další. Tak, výborně, a teď už jenom to mlátit tenhle zbytek a mělo by to být v pohodě. V obchodě se nacházejí speciální věci, a tady máme dalšího mrtváka, výborně. V obchodě se nacházejí speciální věci na manu. Klasická salva je. Myslím, že klasická, tam opravdu není co upřednostňovat, jak můžeme vidět tady dole v mém inventáři, nejedná se o nic nového. Na druhou stranu, oh, moje věž dole umírá, dobrý, tak já tady pomůžu. Na druhou stranu, je tam i extra clarity, což znamená, hergot, já si vezmu ten regen, abych měl manu, což je možná trošku zbytečné, ale já opravdu potřebuju, aby jsem tyhle mrtváky odradil od útočení do této věže a všechny je zabil, nejlépe většinu z nich. Tak, a přichází další vlna, ke které já už se nedostanu, což je špatné. Naštěstí Fortify funguje, bohužel ne zrovna teď, protože už to někdo použil. Já potřebuju někoho, a zrovna X by se mi tady celkem hodil, nebo Sven, protože Sven má klív a dokáže zabíjet více jednotek najednou. Takže já teďka musím proběhnout tady a zajistit, ať nezabijou tuto věž, nebo respektive ji nezničí, což se mi krásně povedlo, jak tak na to koukám, výborně. Tak, no a nyní tohle je poslední vlna, takže už by to neměl být zase takový obrovský problém. Tak a je to tady dole, já se vezmu tu na manu, protože to se mi, nevezmu, někdo mi to ukradl, výborně, a já myslím, že zhruba vím kdo. Díky mnohokrát, panáčku, ty tu manu asi potřebuješ, ale jo, on ji potřebuje. Mu bych to i věřil. Tak. A to je konec dalšího kola, a doufám, že ne mě, to bylo celkem těsně. Na konci každého kola se ošetříte, dostanete peníze a nakonec můžete jít teda nakoupit. Já, pokud se mi to podaří, koupím Daedalus, respektive Daedalus Crystallis. A postupem času se dostaneme i k Daedalu. Následně bych si koupil něco na... Já bych si moc rád koupil botu, ale na to nemám. Takže můžeme vidět, že mám nejmenší počet zabití. Ale to přijde, můj čas nadejde, já jsem si tím 100% jistý. Takže koupíme si něco na agility, ať střílíme trošičku rychleji. A tady můžeme vidět Greater Clarity a potom Greater Salve. To znamená, že pokud se chcete ošetřit opravdu, opravdu hodně, tak můžete. A nebo pokud chcete opravdu hodně many, já si vezmu aspoň Clarity, aspoň jedno, protože přece jenom to se mi hodit bude. A jdeme zpátky. Za malý moment se resetují věže a jdeme na věc. Teď už to začíná být opravdu těžké, protože teďka přicházejí ti ogrové, kteří jsou jednak silní a jednak mají hodně životu, ale opravdu hodně. Jak můžeme vidět právě tady, ale naštěstí už se mi podařilo postavit Crystallis. Tak. Dávají velký damage, ale to nám zas až tolik nevadí. Tak já nyní můžu krásně střílet, protože X je má na sobě a využít potenciál mých krytů, což se hodí. Já vezmu tady to zlato, ať nám nezmizí. A přicházejí další. Takže já vylezu na tady krásně umístěný klif a budeme střílet. Já budu střílet jako blázen. Odsud můžu sestřelit spoustu jednotek a tady přichází boss a tohle přestává být vtipné, protože ten boss je fakt těžký, věřte tomu nebo ne. Tak co bychom měli udělat s tímto bossem? S tímto bossem bychom měli udělat to, že ho zmrazíme a budeme pomaličku, ale jistě odstřelovat. Tak, ještě zůstaň zpomalený. Já nechci plítvat moc manou. Výborně, ulti na odrasty se tady bude opravdu hodit. Na neštěstí ten velký boss bouchá do země a věřte tomu, když bouchne do země a vy stojíte zrovna v místě, kde dopadne ptalice, tak to bylo těsně, tak to není moc příjemné, protože ta rána vám nejen dá obrovský damage, ale také stun, který, věřte tomu nebo ne, není moc příjemná. A za druhé, samozřejmě, pokud stojíte v nepřátelském houfu, tak to taky není moc fajn, protože vás nepřátelé mohou umlátit, když stojíte a nemůžete se bránit. Tak, já se nyní pokusím, ano. Au, právě jsem se postavil na naprosto dokonalé místo. Bylo by fajn, kdybychom toho bose přitáhli pod Rastovy vardy, ale to X asi nějak nedomýšlí. Tak, vypadá to, že pomaličku končíme s touto
ohavnou stvůrou. Ano, ona taky končí s náma. Mimo jiné se můžete i ošetřit tím, že přijdete k oltáři i nějakým způsobem se začnete ošetřovat. Nevím, jak to funguje, nebo ošetřujete ten oltář. V každém případě teď to nejde, což je smutné. Tak. Tak, co mi to dělá? Já upřímně řečeno nevím, protože s tím novým hrdinou jsem se ještě až tolik nesetkal. Ale řekl bych, že pokud stojím v této aréně, tak je to jen a jen dobře. Tak, vypadá to, že ano, ex umřel, takže já jej půjdu zachránit. No, jen co zabijem tohohle bose. Tak, jej půjdu zachránit. Já už mám nyní ultinu, což je moc fajn, protože střílím hrozně rychle. No, hrozně rychle ne, ale střílím mnohem rychleji. Ne, já jsem ale tupec. Tak, opět tupec číslo 2, to je ale bezva. Já bych byl moc rád, kdybychom mohli oživit toho exeho. Takže, když k němu přijdete a zmáčknete jeho náhrobek, začne se odpočítávat jakýsi čas, po kterém samozřejmě zase vstane z mrtvých. Je to fajn, nemusíte čekat, můžete se vykoupit, respektive čekat můžete, ale to je vám absolutně k ničemu, protože byste se ničeho nedočkali. Na druhou stranu je to moc fajn, protože vaši přátelé vás můžou oživit, což znamená, že pokud hrajete jako vůl, tak vás vaši nepřátelé mohou, respektive vaši přátelé mohou potahat. Takže to máme konec kola, což znamená, že mám za to, že dost celkem peněz. Ano, chybí nám 4, což není zas taková hrůza. Mám plno peněz a za to si koupím. Já bych se nebal, že bychom mohli jet do. Kde pak to máme? Nemáme to tady, takže ale jo, máme. Tohle přesně já budu potřebovat. A v druhé řadě bych prodal, to mi nevíde. Tak nic, neprodáme nic. Za toto kolo jsem dostal 15 Phantom fragmentů, což se hodí, věřte tomu nebo ne, hodí se to. A já jsem si oblíbil slovo věřte tomu nebo ne, protože za 8000 Phantom fragmentů dostanete dárek. Což je celkem hodně, když si pomyslíme, že jsem teďka dostal 20. Ale pevně doufám, že dostaneme v pozdějších fázích, pokud se někam vůbec dostaneme, větší počet. A teď už to přestává být vtipné, protože tyhle už jsou opravdu těžké kola. Pokud hráči nespolupracují tak, jak by měli, tak tyhle kola mají dost krátkého trvání. Tak naštěstí to nevypadá zas tak bídně, jako to vypadalo minulé kolo, které věřte. Věřte tomu nebo ne, ale věřte tomu. Dopadlo špatně a velmi špatně. Tak, výborně, teď se mi úplně krásně sekla kamera, doufám, že neumřem. Super, neumřem, já si dám heal. Dáme malinkatého slárka. A jdeme dál. No, respektive jdeme zpátky, protože tady nepřátelé přicházejí ve velkých houfech. Bychom se měli zastavit, hlavně zabít ty, které dávají stun. Tak, malinkatý slark. Tak, a právě můžeme vidět, že někdo umřel a hned se oživil, protože... Sakra, proč ne, že jo? Sice to stojí peníze, nemůžete si koupit dobré věci, ale v tomto momentě je to, myslím, celkem chytrá záležitost, protože vy přesně v tomto momentě potřebujete něco bránit a ne stát a čekat, až vás někdo oživí. Tak, tady neustále přicházejí nepřátelé a vypadá to celkem dobře, už jsme za půlkou a nutno uznat, že to není až zas taková katastrofa, jakou jsem původně čekal. Jdeme tady bránit horní věž, no myslím, že to nebude třeba, já jdu spíš bránit tu dolní věž, protože tam nikdo není. A přijít o další věž by znamenalo přijít o další peníze. Takže malinkatý slárku, co to po mně zkoušíš? Tak. Tak malinkatý slárkové, přestaň tam skákat malinkatý slárkové, okamžitě to nechte. Pozbíráme peníze, vezmeme si clarity, protože clarity se hodí, mana je dobrá, možná jsem to mohl nechat Rastovi, ale na to teďka kašlu. Za chvíli končí kolo, takže ani se nebudu ošetřovat, myslím, že tohle je poslední jednotka. Jo, poslední jednotka, takže další kolo hotovo. Páté kolo začíná za 30 vteřin, dostali jsme skoro všechny zlaťáky, což je celkem fajn. 4 nám zmizely. Za věže jsme dostali taky dost početný bonus, no a nyní já si můžu koupit. Mám za to, že už mi to dokonce i vyjde. Ano, máme Jašu, což je fajn a já myslím, že by nebylo od věci postavit si opravdu tu mantu, protože čím více iluzí, čím více přátel máte kolem sebe, tím více, respektive méně se soustředí nepřátelé přímo do vás a to je celkem příhodná strategie. Tak jo, kam jdu já? Tak já jdu tady nahoru, dobře. Tady se mi to hezky bude sestřelovat, protože přece jenom tady mám krásný výhled, když to řeknu takhle. Já můžu ty skilly zapnout a vy si pravděpodobně říkáte, proč sakra kliká na ty skilly, protože oni stojí hodně many a Traxa není hrdina, který by měl opravdu velkou zásobu many. Tak, tady přichází Furionové a také někdo, kdo vás nemilí a to je Treant, ale velký Treant. Je tu ještě nějaký, nebo respektive ještě, je tu už nějaký? Vypadá to, že ne. Dobrá tady, tak počkáme. Je moc fajn, že já mám zrovna Traxu, která zpomaluje a zrovna taková velká jednotka, jako je ten Treant, kterého za malý moment dle mého uvidíme, bude ovlivněna tím mým zpomalením dost značně. Že Furionové vyčarovávají samozřejmě své stromečky, které jsou otravné v tom největším možném měřítku a tady máme velkého stroma. Jo, je to opravdu on.
a je opravdu velký, takže já tady vezmu pytlík se zlatem, ať nám nezmizí, ošetříme se a jedeme zpátky do boje. Já myslím, že si s tím velkým stromem poradí, no ne až tolik, jak jsem čekal, sakra. Já jsem na zabíjení těch stromů celkem ideální, protože já se můžu utočit z velké dálky a za druhé je můžu zpomalit. Tak. Zabijem Furiona a nevyčerává další stromečky a teďka přicházejí dva a tohle bude určitě moc vtipné. Tak, výborně, krásná ultina. Tak, zabijem ten strom. Od toho stromu byste se měli držet co nejdál, protože ten fakt bolí. A vypadá to, že Legion Commander byl uvězněn u Vard. Odrasty, no tak to je bezva. Tak zabijem toho stromáčka hnusného. Tak, výborně. Pozbíráme zlato a oživíme. Oživíme tady, jestli se na to... počkat, už oživuju. Naštěstí ty Vardy mi poskytují jakýsi krytí, což znamená, že já můžu si dovolit tady stát a prakticky umírat. Tak, výborně. Už zase žije, opět je uvězněn. Tak to je teda fakt ale smutné. Tak a já se nyní odsud dostanu co nejrychleji a budu bránit. Teďka jsme dostali opravdu dost velký zásah do našich základen. Protože do našich základen, já myslím do našich věží. Protože tohle fakt není příjemné, když připočítáte ten fakt, já musím zachránit Rastu. Tak toho nezachráním, toho maximálně tak oživím. Tak, umři víc, umři. Prosím tě, já nezabijím mě, jo, jen tak mimochodem. Tak, zabijeme stromečky. Oživíme Rastu. To bude trvat pár vteřin. Mezitím tady dole to vypadá, že to zvládnou. A přišli jsme celkem o... Ani o jednu věž, je to vůbec možné? Perfektní práce. Tohle mohlo dopadnout velmi špatně a v mnoha ohledech. A dokonce mě ošetřil, výborně, takže to jsem si vysloveně vysloužil ten heal. Tak a tady zbývají poslední jednotky, které máme zabít, abychom vyhráli toto kolo. Výborně, další kolo hotovo, to je krása. Šesté kolo začíná za 30 vteřin a dostali jsme, no tak teďka jsme přišli o hodně balíčku. Tak, mi chybí pár goldů, takže já prodám tohle a koupím si Ultimate Orb a také, no vypadá to, že nekoupím, ale co se dá dělat. Takže kdo zabil já jsem zabil celkem 15 nepřátel, ale já jsem zabil to velké na mou obranu. A dostali jsme 32 Phantom Fragmentů, vzhledem k tomu, že jsem jich měl 50, to je taková skoro polovina. Respektive přes polovinu, skoro mám dvakrát tolik, co jsem měl předtím. Což se hodí. Takže, tady nikdo nebrání, někdo by to měl být, prosím, někdo tam běžte. Ano, a teď tohle. Jestli to je to kolo, které já si myslím, že to je. Ano, to je ta pavoučice. A tahle fakt není příjemná, protože má hodně životu a pokládá sítě a klade vajíčka. Protože čím více, ano, tohle je její základna, takže tady někdo musí zůstat a zabíjet. Au! Přestaň, to bolí. Protože čím více zabijete vajíček, tím to snazší bude. Neb se nevylíhnou další. Nepřátelé. A pro Kristovy rány. Dobře. O to se půjdu postarat já, to mi půjde. Protože já mám útok do spousty jednotek, takže teď asi vážně zapnu útočení. Tak, výborně. Ano, krása. Já mám za to, že přijde ještě jedna vlna odsud, pokud se nepletu. Respektive, jestli odsud přišla už jedna, tak přijde i druhá. Dáme si trošku many. Tak, zabít vajíčka. Oni se o to postarají, to je dobré. Ona utíká přes stromy a vrací se zpátky, potvora jedna, ne. Neutoč do mě, já mám málo životu, já mám značně málo životu. Tak, krása. Je z ní krásná slepice, z pavouka se stala slepice, to je paradox. Tady má základny. V podstatě tohle kolo není zase až tak těžké, protože většinou se nesetkáte s velkým počtem nepřátel, kteří vás mohou, dalo by se říct, zabít. Samozřejmě dost blbou věcí je, že po tomhle kole přijde to, které je fakt, ale fakt těžké, u kterého jsem skončil pokaždé. Takže bychom se měli sakra snažit, abychom docílili něčeho úžasného a já myslím, že teď už ano, spousta goldů, whee! Teď pozbíráme všechny a jsem si tím celkem jistý. Tak, ještě jedno, výborně. Kolik jsme jich pozbírali? Dokonce žádné. Tak, já myslím, že už si můžeme postavit mantu, což je fajn, protože manta se hodí a hlavně tady. Dostal jsem 43 fragmentů, což je opět půlka, plus minus. Možná se to dává podle půlek a já si vždycky nad tím divím. Což je zvláštní. Takže já bych si možná koupil, kde pak to je mask, Morbid Mask. A poté si možná postavíme Mask of Madness, protože tady opravdu potřebujeme životy a vzhledem k tomu, že já mám celkem dost dobrý útok, tak si myslím, že něco na životy by se mi tady celkem hodilo. Ano. Tohle už není vtipné. Sedmé kolo je... Stun. Dobrý, žiju. Tady jsou malinkatí rošánci, kteří... Au. A dost.
kteří dávají velký damage. Ne, stun. Člověk se musí dívat i na zem. Výborně. Tak, zatím dobrý, nechci používat mantu. A Ježíši Kriste, opečený stéra. Dobře, ještě že mám ten lifesteal. Ten se mi bude hodit z části. Aha, takže už vím, jak se healuje. Rozhodně to není podle toho oltáře, ale ten oltář se na mou obranu taky healovat. Tak spousta peněz, teďka z horní strany přichází velká řada nepřátel, kterou bychom měli zastavit, abychom získali peníze a slávu v síni slávy této hry. Kde jinde taky, že jo? Tak, výborně. Výborně, tohle. Super, stejně jsem ten stun dostal. Hotovo, to je celé? U tohle jsem minule vypadl? Fakt? Tak tohle jsme zdali naprosto perfektně v tom případě. Hezky, vážně hezky. Tak jo. Co si koupíme teďka? Co jsem to říkal, že kupuju Morbid Mask, že jo? Respektive Mask of Madness. Tak si koupíme Mask of Madness, ať máme nějaký ten damage output solidní. Dal jsem 2 jednotky. To jsem se teda předal. No a teď bychom si mohli postavit, možná už uvidíme, no teď si za těch 735 toho příliš nepostavím. V každém případě by nebylo možná od věci, mě by zajímalo, jestli se cooldown manty změnil, nezměnil, super. Tak to je smutné. Tak tady už jsem nebyl, tady do tohohle kola jsem se nedostal, evidentně už se probudili lidé, kteří tuto hru hrát umí a... Já vážně nevím, co mě čeká a to mě trošku děsí, já se tady postavím na vyvýšené místo. A to, že nikdo nepřichází, mě děsí. Z části, protože to znamená, a už tady někdo jde. Super, golem. Dva golemové. A mají celkem dost životu, sakra. Já budu střílet odsud. Ale ne, golemové dělící se na golemy. Dle mého dělící se na golemy. Jo, tak to je konec. Tohle je hezké, tohle mám rád. Tohle jsou jak ty ruské panenky. Otevřete jednu a je v ní další, otevřete jednu a je v ní další a takhle do nekonečna. Tohle je dobré, takže, ale tohle by nemělo být zase tak těžké, pokud jich nepřijde, no třeba 4 najednou. My bychom se definitivně měli soustředit na zabíjení jen toho jednoho, respektive jen toho jednoho a těch jeho malých, protože jedině tak nedocílíme toho, že nás, respektive tak docílíme toho, že nás ti nepřátelé overwhelm, to je to slovo, které hledám, nepřepočtou. Tak, jsme v aréně, nás tady celkem 7, mám velký damage, velký armor. Zvyšuje to vůbec damage? Lifesteal, to se hodí. Lifesteal, ten se sakra hodí. Tak, dole jsou další dvě jednotky. Já stále nepoužívám ani madnesku, ani mantu, jsem si toho plně vědom. Já nyní půjdu tady na tyhle dva. Což by mohl zvládnout sám, tady nahoře jo, to půjde. Takže použijem mantu. A použijem Mask of Madness, koukejte na ten attack speed, jen se na něho koukejte. Je krása. A už nemám manu, sakra. A věřte mi, že ta mana by se mi tady sakra hodila. Legion Commander byl zabit, ou. Oni jsou celkem rychlí, mimo jiné. A to je to přesně, čeho jsem se bál. A sakra, tak tohle není dobré. Tak tohle opravdu není dobré. Vzhledem k tomu, že já se de facto nemůžu zastavit, jinak bych zemřel. Jop, to se stalo, takže buyback, okamžitě vykoupení. Já jdu oživit ostatní hráče. Doufujeme, že to stihneme nějak inteligentně, prosím, nedávej velký damage, dobrý, to je v pohodě, to je ještě v pohodě. No a naše základna je z části pod útokem. Půjdeme tady, tady oživíme, čím více nás žije, tím je to lepší, počkat, když ošetřujeme dva, je to rychlejší, tak to je super. Dobrý, takže tohle mohlo skončit špatně a moc špatně. Naštěstí to nedopadlo zase špatně, myslím, že to přežijem. Sice nedostaneme žádný velký bonus za udržené věže. Ale ruku na srdce, myslím, že by to mohlo dopadnout mnohem hůř a pro nás tohle mohlo znamenat dle mého konec. Tak, teďka jsem fakt zvědavý, kolik penízků jsme nechali ležet. Dva. Dobrý, takže za tohle kolo jsme nedostali až tolik peněz. Ano, a tři věže ničené, no tak to myslím, že není zase taková hrůza. Ta Rasta jich zabil tolik, to je hezké. Já jsem jich zabil zase celkem málo. Takže co bychom si mohli postavit nyní? Já si nechci kupovat, jak mi to tady říká Shadowblade, protože to je samozřejmě do normální hry. Já bych si spíš koupil ten Talisman of Evasion, protože ten dá všem nepřátelům možnost minout. Což je celkem fajn, protože jeden ze 4 útoků vás mine. Tak, 9. kolo. Absolutně nevím, co mě čeká a jsem z toho trošku vyděšen, protože... Tak, medvíci! Medvíci vypadají neškodně.
Ok, žádní další medvíci, abych si tu salvu vzal, jestli to nebude vadit, já totiž nemám žádnou. Dobře, medvíci vypadají, že mají dost velký armor, spoustu životů, ale že až takový problém to není, protože z nich nevypadávají další medvíci, jak jsme mohli vidět. Že pokud se na nás navrhne takových 200 medvíců, a ti mají damage, ty vole, ti mají 200 jednou ranou, to si děláš srandu, ne? Tak to ani nebudu zkoušet. Dobrý, čas na mantu a čas na madnesku. Výborně. Já bych si vzal i tu druhou salvu, jestli vám to nebude vadit, pánové, protože já... Jo, dávají celkem velké pecky. Tak pojďme, to už zvládnete sami, tady je spousta medvídků. To bychom měli zdevastovat, co nejrychleji to půjde. A já jsem opět přišel o své iluze. Já tu mantu budu používat víc, slibuju. Já vím, že to teď, jsem tomu teďka moc nedával. I tu madnesku budu používat víc. A pozor, tohle už je nějaký hrdina. Tak, přišli jsme o věž. Oj, o ježiši Kriste, kolik jich tady je. Tak, tohle není dobré, ale já myslím, že to zvládnem. Rychle musím oživit Rastu, na kterého nejde mimo jeho ani kliknout. Tak, rychle oživit. Nejde o to, že věž, ale abychom přežili Ursa! Fakt, že Ursa. A tak to už fakt nepřijeme celkem. A Rasta se opět bloknul ve svých vardách. Ne, prosím, ať jde jenom ne do mě. A ho můžu dávat velký damage. Výborně, krásná slepička. A další Ursa, oh. Tak já myslím, že tohle se tak trošku blíží našemu konci. Nechci být pesimista, ale řekl bych, že tohle nedáme. Protože už žijeme pouze 3. Uvidíme, na jak dlouho. Jo, 2. Někdo, jo, fajn, vykoupil se, díky bohu za to. Hergot, já mám málo životu. Dobrý, takže se oživíme. No a naše základna je pod útokem. Pomalu, ale jistě. Sven opět umřel. Dobrý, takže přímá konfrontace není řešení. Na mantu nemám ani manu. A vypadá to, že s Rastou jsme poslední dva, kteří stojí. Takže toto je nový mod do hry Dota 2. Který... Výborně. Já si myslím, že tohle neumlátím, ani kdybychom se rozkrájel, ale tak... Zkusit to můžem, že jo? I když možná, jestli budeme mít velké štěstí. Tak už jsem sám, tak teď už to je smutné. Tak, výborně. Neútoč do toho, ty vandráku. Ne. Ten evasion mi dle mého zachraňuje kůži z části. Já to možná ubíhám, ty jo. Já nemám manu. Tak. Výborně. Buyback a teď už to zvládnem. Fuch, tak to bylo těsně. Tohle bylo fakt těsně. To jsem teda vážně myslel, že skončí. Výborně, o to, že to neskončilo, to je lepší, podíváme se do dalších kol. Dostaneme dle mého velkou odměnu. A já si ten eagle, to si nikdy nenakoupím. Dobrý, chtěl by to něco jiného, chtěl by to možná něco na životy. A jak tak nad tím uvažuji, já vlastně nemám botu. Takže možná kdybych měl botu, tak by to bylo lepší. Tak, vypadá to, že naše základné je pod útokem. A teď ji můžem healnout, dle mého. Teď když ní přijdu a začnu ji healovat, tak to půjde. Ne? Tak to jsem se nějak šeredně musel splést. Moje chyba. Nevadí. Tak 10. kolo, věže ožijte. Výborně. No a tak teď už. Ježiši Kriste, 2 bosové. 2 pudžové, ježiši. Aby toho nebylo málo. Dobrý, musíme jít do jednoho. Někdo musí vybrat do toho. Tak, výborně. Všechno, co můžu, použiju. Výborně, byl jsem huknut. Ve 2, to je příjemné. Tohle myslím nebude zase tak obtížné, i když ti pudžové dávají strašný damage. Ježiši prachy všude! Koukejte na to, kolik je tady peněz. Všichni kaštou na zabíjení pudžíku, ale sbírají prachy. Já mu pomůžu, mělo by to jít rychleji. Tak, výtečně. Zpomalíme pudžíka a jdeme zase do akce. Tak tohle vypadá jako celkem jednoduché kolo, hurá. Upřímně nevím, kolik je tady kol, někdo se tam v komentářích psal, co to sakra má? Forstavku, no to je hruza. Forstavku, boty, urnu, bubny, no tak to je krásný build na pudžíka, proč ne, že jo? Tak a máme vystaráno, hotovo, paráda, a spousta peněz, páni, dokonce víc peněz, než jsem čekal. To každé je 50, ježiši Kriste, mám 2700, no ale za to si zase moc nekoupím.
Koupíme si Demon's Edge, to je přesně to, co si koupím. Tak 113 fragmentů, páni, to bude, Ježíši Kriste, to už mám hodně, to si možná koupím i nějaký ten dárek, když jeden stojí 2250. Tak, další kolo začíná za 7 vteřin, 12. kolo, mám za to, že ještě dvě kola, aha, tak jestli je přežijem, bylo by to fajn, jestli je nepřežijem, tak to nebude fajn. 12 a pak boss, aha, výborně, takže někdo už to vážně skončil. To se teda divím, protože je to Clockwork, protože je to z části dost obtížné. Prosím, ať je tohle vše. Jo, oni nějak bouchnou, podle mě. Ježíši Kriste, oni podle mě bouchnou. Tak ne. Ale bylo by to logické, protože utíkají, neútočí. Gyro, dobrý. Stůj, krucifix. Výborně, tady další. No nejtěžší kolo bylo to před chviličkou, když byli tam ti obři. To, ne, když tam byl ten Ursa, to bylo fakt těžké. Ale tohle vypadá relativně jednoduše. Ty vole, ty raketky dávají. Páni, to by bylo dobré zničit, dřív než to udělá nějakou neplechu. Tak další Clockwork, s tím si poradím já. Já nechci plýtvat tu mantou, já se dostávám do situací, kdy prostě radši nepoužiju tu věc nějakou dobu, skoro vůbec, aby jsem si ji šetřil, až se mi bude hodit. A de facto se to k tomu vlastně nikdy nedojde, protože vždycky je možnost... Výborně, umřel. Tak. Oživíme. Oživíme rychleji. Tak a oživíme ještě rychleji. Výborně, už neoživuju. Ex nám odletěl. Za tohle kolo asi nedostaneme zase až tak velký bonus, co se týče goldu. Za věže, protože mám za to, že i když zatím stojí, já upřímně řečeno se divím, proč ti nepřátelé neútočí do těch věží, jinak by nás úplně krásně rozsekali na malinkaté kousíčky, které by se ani nemuseli žvíkat, aby byly snědeny, když to řeknu po seriálovsku. Tak, daj, no. Tak už stůj, chlape. Tak, a to je konec, hurá, tohle by se mohli pozbírat všechny goldy, mám za to, že tohle by mohlo vyjít. Ne, tolik, sakra. Dobrý, takže máme 1000, takže asi koupím Daedalus a to je tak všechno. Takže přichází 12. kolo a pak přijde boss, takže abychom to sakra dali. Bylo by to fajn, kdybychom to dali. Exovi chybí strašně málo na Kiras, no to bylo fajn, kdybychom měli Kiras. Tak, přichází 12. kolo, já absolutně nevím, co mi čeká, já doufám, že to zvládnem. Já mám teďka už celkem hezké věci, aby jsem dával nějaký pořádný damage, jak tak koukám, tak nejsem sám, kdo má hezké věci. Tak jdeme na věc, uvidíme, kdo přijde. Doufám, že to nebude nějaký, kdo by mě fakt naštval, no půjde, už jsme tu měli. Ano, takže to jsou satyrové. Jaký mají damage? 115, no tak to není zase taková, ličová ultina! Auč. Tak tohle určitě... Výborně, a Ačko, Tak tohle není dobré. Liče bychom měli zabít co nejvíc, to, ne co nejrychleji, ale co nejvíc to půjde. Tak tamten, no tak asi všechny zlata nebudeme, protože pod tu věž nejdu. A myslím, že nejsem sám, kdo pod ní nejde. Tak naštěstí nejdou ze všech stran. Naštěstí jdou po jednom, což je výborné. Tak. A z druhé strany přichází další, hurá do nich. Ono je to podle mě schválně, protože tam je ten lich a oni chcou, ať přicházejí všichni na jedno místo. A když jsou všichni na jednom místě, tak je to prakticky pro ně úplně snadné. Protože de facto jim stačí zapnout účko a pak se jenom koukat. Zatím v pohodě jsme tak zhruba ve čtvrtině, ve třetině. Já půjdu tady, počkejte, můžu odsud střílet? No to bylo moc fajn. A už mám účko na maximální úrovni, což znamená 80 obratnosti, jen tak pro nic za nic navíc. A věřte tomu nebo ne, dlouho jsme to neslyšeli, to je moc fajn. Takže tady je AAčko, já ho zkusím nějakým způsobem zneškodnit. Tak, na ní ten zbytek. Přiblížíme k půlce, zatím nic těžkého, abych se přiznal. Tohle mi přijde až z části trapné a teď to přijde, protože jdou dle mého ze všech stran. Takže já to zkusím ubránit odsud. Abych to měl ubránit, abych se přiznal. Jo, výborně, moje manta tady posloužila naprosto perfektnímu účelu. A dost! Možná se odeberu do věčných lovišť. A nebo taky ne. Hurá. To taky mohlo dopadnout fakt moc špatně. No hezky, už jsme za půlkou.
tři čtvrtině. A vypadá to relativně dobře. Už lidi zase učko, že jo, samozřejmě, výborně. Já teďka dostanu od AAčka. Nedostanu, výborně, stihl jsem utéct, hurá, díky bohu za to. Mám fakt moc málo životu, mám velice, velice, počkat, salva, kde? Jo, to se hodí, to já si vezmu. Sice mě to neošetří až tolik, maximálně 400 životů, no ne maximálně, 400 životů, tečka. Ale myslím, že i to pomůže, vzhledem k tomu, že mám strašně málo životu. A taky lifestyle se hodí, že jo. Ten naštěstí funguje tak, jak má. Tady je Ačko, takže toho zabijem. Krásný kryt za 800, her, god. Proč se mi to nepoštěstí častěji? Tak hotovo, tyjo, kolo 13, teďka přijde boss, ježiši Kriste, já jsem úplně nervózní. Absolutně nevím, jeden, ježiši, taková škoda. On, no, naštěstí není žádný bonus za pozbírané všechny, ale tak jako moje, můj autista ve mně trošku trpí. Tak jo, co prodáme? Co prodáme a co koupíme? No, butterfly si určitě nekoupím. Chtělo by to, já absolutně nevím, co si mám koupit, ježiši. Ježiš, já vůbec nevím, ach můj bože. Dobře. Tak jo, tak jdeme na věc. Tak mám 2,5 tisíce, jen tak. Ano, a to je boss. Ježiši Maria, tak to byla celkem solidní rána. Jo, tak to bylo rychle. Oživí mě někdo? Oživují mě všichni, oživujte mě všichni, díky moc, Zoši. To jsem dostal, možná jsem si mohl koupit něco třeba, já vím, lifestyle, nebo respektive. Tak, výborně. Oživíme, oživíme, to je celé? A ne, tak tohle bylo první. Teďka je silnější, výborně. Silnější verze tohoto bose, hergot. Oživit, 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 lifestyle, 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 zabít všechny tyhle zmetky. Tyhle, je velice nutné zabít tyhle zmetky, jak psal náš kamarád tady ve hře. Jestli je nezabijem, tak to nedáme, dobrá tedy. Výborně, naštěstí žiju, jsem uhnul. Kolik má těch životů pro Kristovy rány? 30 tisíc. Ježiši Kriste, jo, tak tohle bylo. Tak tohle byla chyba. Dobrý, já se buybacknu a ztrácejí se mnou čas, protože tohle byla blbost. Tak já ho zkusím resnout odsud, ani by mě trefil, výborně. Já budu resovat, ostatní asi nemají peníze na buyback. Ale jo, žiju, hurá. A nevím jak dlouho. Ne na moc dlouho, ergot. Tak tohle asi nedopadne až tak dobře. Ale jo, musíme to dát, musíme to dát, musíme to dát, tohle zvládnem. Tohle půjde, já tomu věřím, tohle dáme. Výborně, žiju. Ne na dlouho. Jsem poslední, kdo žije. Tak jo. Tak jo, to půjde, to půjde. Musíme oživit bose. Jen tankuj, já tady oživuju. Au. Au, miss, výborně, miss, výborně. Přesně proto jsem si koupil ten talisman. Ne, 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 nestříje po mě, nestříje po mě. Díky bohu. Si potřebuji trošku na lifestealovat. Tak. Výborně. Tak, a teď to musíme vymlátit a to jsem fakt zvědavý, jak tohle uděláme. A ježišmarja, on je jak moc rychlý. Jo, možná právě proto, že jich tady tak milion. Výborně. Teď se nemůžu ani resnout a tohle vypadá celkem špatně. Ale myslím, že to zvládneme. Já pevně věřím, že náš tým docílí úspěšného konce. Respektive všichni dosáhneme. Utíkejte! No dobrý. Teď už to domlaďte, teď už to už nemá cenu ani oživovat nikoho, prostě to zabijte. 13, 12, 11, pár set. Bude ještě jedna forma? Jestli bude ještě jedna forma? Oh. Fajn, já jsem stejně nechtěl žít. Má málo životu? Má hodně životu! On má tolik životu, že to ani nejde vidět. Dobře, já bych byl moc rád, kdyby se mohl žít a taky něco udělat, trošku přispět. Ale to vidím bledě. Ok, on má fakt moc životu, fakt moc. A healuje se každým tím výbuchem. Já se ani nemůžu buybacknout, tak to je špatné. Kam to letí až? Ježišmarja, nějaký si... Probá, co je tohle? On se každou chvilkou ošetřuje, no. Mno, to není zas tak moc fajn. Ano, ošetřuje se každým tím, ježišmarja. Tak tohle jsme celkem nezvládli. Ještě 3 minuty a poté budu moc zase žít. Jsem upřímně zvědav, jak tohle zvládnem, ale ruku na srdce tohle vidím celkem bledě.
Protože, i když je možné, že se nám to nějak podaří uběhat, no. Už jsme viděli jednou. Tak, výborně, už se konečně dostávám na řadu i já. A možná dokonce budu i žít, což by bylo moc fajn. Ne, těsně předtím. To je ale smutné. Dobrý, tak teďka za oživení mě zaplatil někdo jiný životem, bezva. To je zranda. Dobrý, už jsou zase dva, hurá, aspoň tak. Stále se tak střídáme, už ani nepamatuju, kdy jsme byli živí, tak čtyři. No tak, já bych chtěl žít, já chci žít, život je fajn. A tak tohle není fajn, protože... Nice! Mantu a do boje. Au, ne do mě. Ne do mě. Ne do mě, říkám, zabijte ty zmetky, kteří za ním utíkají. Dobře, já se nemůžu zastavit, byť bych byl moc rád, kdybych se mohl zastavit a otočit se a všechny zabít. Tak a já jdu zničit tady tyhle nesmysly. Tě toho healuje a healuje ho to dost. A to je přesně to, co my nepotřebujeme. Tak já teďka půjdu pomoct oživit a budeme živí všichni. A možná, a to by bylo moc fajn, bychom mohli s tím zase začít něco dělat. Já půjdu zničit ty náhrobky, protože to je přesně to, co ho ošetřuje a to je přesně to, co my nechcem. Tak. Tak. Další zničený, výborně. Další mrtvý, bezva. Že budeme o život. Miss. Tak tohle nebyl miss, tohle celkem bolí. Dobře, já půjdu na ty další náhrobky, oni se neustále objevují nové. Ale musíme myslet do budoucna, že tyhle náhrobky nám nedovolí zabít toho bose. Tak. Tak, výborně, už jsme zase všichni živí, dobře, já jdu na ten náhrobek. Mě si nevšímejte, vůbec si mě nevšímejte, já to tady prostě vymlátím celé. Už jsou zase tři, ale... Tak, výborně. Jo, tak teďka bychom měli zabít ty zmetky tady. Tak, žij a dýchej. To zvládnem, ne? Zvládnem. Samozřejmě, že to zvládnem. Tak. Už jsme ho dokonce trošku i zranili, výborně. Jako je to trošičku fail, protože nám to nejde, podle mě nikdo moc ani pořádně neví, co má dělat. Na druhou stranu je nutno podotknout, že... Řekl bych, že většina lidí tady opravdu je poprvé u bose. Tak, výborně, stále všichni žijem, což je příjemná změna po dlouhé době. Tak. A tady budu, já jsem prostě medic, polní medic stéra. Healuju všechny, kdo mají zájem. A teď dostanu, ne, no tak, ou, kruci. Dobrý, jsem uvězněn a buyback je za 7 vteřin, to nevadí, já se oživím. Ne, utíkej, ježišimaria. Dobrý, já se buybacknu, to je dobrý, to je v pohodě. Na 1100, ale tak je to dobrý. Takže já oživím. Je třeba větší koordinace, kterou tady absolutně nemáme. Postrádáme jakýkoliv prvky koordinace. Tak, tohle se oživuje moc hezky a moc rychle. A teď dostaneme všichni strašně moc přes držku. Protože potřebujeme, ať tyhle zmetci jsou mrtví. Já myslím, že mu dávají větší rychlost, při nejmenším. Když už nic. Dávají mu něco a to něco moc fajn není. Ou. Dobrý. Jen pojď na mě. Ne, na mě, no. Tak, ale teď už nechci. Teď už běž někam. Dobře, já myslím, že tohle neskončí dobře. A pokud to skončí dobře, tak to neskončí až tolik dobře. Tak, já ho zkusím uběhat, zatímco oni tam oživujou. Tak, výborně. Máme čas. Půjdu pomoct s oživováním. Jde pořád do mě? No, jde pořád do mě, dobře. Tak, nutno zničit ty hrobečky, fakt nutno, jinak to nedáme, ani kdybychom se zbláznili. On jeden člověk dle mého musí prostě běhat a zabíjet tyhle hrobečky, zatímco ostatní budou zabíjet bose. Já si vezmu ten haste a půjdu to udělat sám, protože tady jsou neschopní lidi. Tak, krása. Tak, nyní nebude mít žádné hrobečky. Bezva. Tak teď už nezbývá nic jiného, než ho zabít. Ten nejlehčí krok. Tak, no, jak to jde hezky hnedka, když člověk ví, co má dělat.
A tak to vypadalo špatně. Možná to ještě dáme, to by bylo moc fajn. Tak, zabít tyhle zmetky. Výborně, krásná práce, týme. Já jdu zabít tady tuhle věc. Že každý hrobeček, každý tenhle duch ho healne za 500. A to fakt není moc fajn. Jak to vypadá? Žijete všichni? Žijete všichni. Super! Už jsme skoro u půlky. Tak. Ergot, Sven. Neumírejte mi tady. Super, to nevadí, to nevadí. Já tady mezi ním oživím. Já to zvládnu. Já to zvládnu. Výborně. Fuj, tak to bylo hodně těsně. Tak, už jsme u půlky. Všichni ví, co má dělat, to je úplně boží. Ou, to bylo těsně. Tohle bylo fakt těsně. Tak. On tady někdo umřel, aha. Ale on jde po mně, takže já ho asi moc neoživím. I když možná, proč ne, že jo. Tak, a jsme zase v pěti, páni, tohle je dlouhé video, ale to nám vůbec nevadí. Lidi, kteří se chtějí zasmát nad faily, myslím, že uvítají. O, kruci. Jo, hrobeček, jo, sakra. Tak teď se dostáváme do situace, která není dobrá, teď to fakt není vtipné. Za A on je velmi rychlý, za B má tam hrobeček, který musíme zničit. Někdo to určitě udělá. Tak, já pomůžu oživovat. Trošku o to healne, ale to myslím zas až tolik nevadí. Krucifix! Další hrobeček, jdeme na věc. Já to dáme, já tomu úplně věřím. Moji diváci pravděpodobně už si trají poslední zbytky vlasů, které jim ještě zbývají, ale já si opravdu myslím, že my to dokážeme. Už jen 6000 a to je moc malé číslo na to, aby jsme to nedali. Tak, Rasta umřel, Legion, tady jsou dva mrtví, aha. Tak počkej, já to budu na sobě tahat. Já to budu na sobě tahat, jen pojď ke mně, pojď tady na mě, tak, ať tě tam můžou oživit. Jen pojď, ty zmetku škaredá. Tak, já jdu zničit ten hrobeček. Tak, už jen 3000 životů, už jen 3000 životů, ano. Ne! Už 800. A je to doma! Juhu, to jsem ani nevěřil, že to dáme, porazili jsme bose. Dostali jsme 982 fragmentů. Nádhera, další kolo, prosím ne, už na dalších pár hodin nechci do tu dvě ani vidět. Takže já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento nový event líbí. Pokud máte zájem si ho zahrát, může si ho zahrát úplně kdokoliv. Kdokoliv má zájem si zahrát, může, o to je to krásné. Dota 2 je totiž zdarma. Pokud máte zájem si hru Dota 2 stáhnout, můžete, v popisu videa na ní naleznete odkaz. Já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.